Feiyu Scorp 2 je tříosý stabilizátor a vlajková loď značky Feiyutech. Samotný název vychází z konstrukce připomínajícího škorpiona, hlavně v momentě, kdy vytáhnete nožičky zabudované v rukojeti. Díky tvaru gimbalu vyvážíte nejen zrcadlovky, ale i menší kamery. Nosnost 2,5 kg nám umožní vyvážet těžký Panasonic S1H či robustní Panasonic GH5. Kvalitu stabilizace posuďte sami. Na přední straně gimbalu je zabudovaná kamera, která umožňuje spuštění AI funkcí. Gesty tak můžete zapnout sledování objektu, či dokonce spustit nebo zastavit nahrávání. Jedinou podmínkou pro využití dálkové spouště je propojit vaší kameru přiloženými kabely s gimbalem a současně mít vaší kameru v seznamu kompatibilních kamer. Ten je neustále aktualizován. Pokud vaše kamera či fotoaparát v seznamu kompatibility není, pořád můžete využít všechny ostatní funkce gimbalu bez omezení, kromě zmiňované dálkové spouště. Uživatelé ručních kamer či fotoaparátů, které v seznamu kompatibility nejsou, tak mohou v klidu využívat AI funkce následování, pohyblivé video, ovládání přes smartphone na dálku, pozici gimbalu a mnoho dalších. Gimbal umožňuje natáčení na výšku pro sociální sítě bez nutnosti sundavat kameru či jakkoliv převyvažovat a přináší mnoho automatizovaných funkcí pohybu přímo nastavitelné v gimbalu bez nutnosti používat smartphone. Stabilizátor totiž obsahuje 1,3 palcový dotykový displej, na kterém můžete nastavit řadu funkcí. Tento bod je pro Feiyu zásadní. Feiyu gimbaly jsou známé tím, že umožňují uživateli používat stabilizátor plně bez omezení, a to i přesto, že nechtí využívat smartphone aplikaci. Na displeji si nastavíte výkon motoru, jaké aktuálně nastavené režimy používáte, jakou rychlostí vás gimbal následuje. Můžete měnit mezi pomalým, středním a rychlým pohybem, já jsem ovšem využíval manuálního nastavení. Gimbal následně ukazuje, v jakém režimu se momentálně nacházíte. Z 90% času jsme využívali režim, ve kterém gimbal následuje pohyb horizontální i vertikální. Z těchto závěrů je vždy dobře poznat, zda stabilizátor skutečně funguje dobře. Nechybí zde ani známý Vortex režim, schovaný pod názvem Auto Rotation v sekci kreativních efektů. Můžete si nastavit rychlost rotace, gimbal se tak bude točit kolem svojí nodální osy. Přední vlastností této řady je rychlost nastavení časozběru. Sekce časozběru je extrémně nabitá. Máme časozběr v pohybu, statický časozběr a nebo takzvaný Hyper Timelapse. Pokud vaše kamera není na seznamu kompatibilních kamer, můžete využít funkci Track Video, kdy gimbalu určíte body, ve kterých chcete, aby se gimbal pohyboval a za jaký čas, a následně spustíte trajektorii. Je to dobrá funkce, pokud chcete udělat panoramatický záběr a nemáte u sebe zrovna stativ s fluidní hlavou. Časozběr v pohybu fungoval skvěle, nastavíte si, kolik snímků za vteřinu gimbal udělá, jak dlouho bude záběr trvat. Gimbal následně fotí dle nastavených režimů, gimbal ukazuje dokonce stav focení v procentech, kolik máme hotových snímků. Díky speciálnímu typu uchycení je stabilizace výrazně lepší, hlavně když natáčíte třeba u země. Stabilizace v pohybu nahoru dolů, ze zhora dolů je výrazně kvalitnější právě díky duálnímu uchopení.
Ostřící kolečko na přední straně lze využít i bez přídavného motůrku, a to v případě, že vaše kamera podporuje elektronické ostření. Panasonic S1H i Panasonic GH5 byly v seznamu kompatibilních kamer. Nicméně je možné si dokoupit i externí ostřící motor v případě, že používáte filmové manuální objektivy. Na přední straně gimbalu je tlačítko, které rychle přepíná funkci otočného kolečka, pokud nemáte čas klikat na displej. Kolečkem lze ovládat všechny 3 osy gimbalu či se přepnout na elektronické ostření. Na závěr recenze pouze zmíníme, že se jedná o velmi kvalitní stabilizátor s mnoha funkcemi. Je na vás, zda budete chtít využít mobilní aplikaci či nikoli. Chválíme kompaktnost gimbalu, jeho rozměry, nízkou hmotnost při jeho síle a samozřejmě kvalitu samotné stabilizace. Doufáme, že vám tato recenze pomůže při výběru stabilizátoru a těšíme se na vás u dalšího videa.